ráno, maminko. Jak pak ses vyspinkala? No, já dobře. No, v parku, no. Prase. No, tak jsme trošku oslavovali. Tak na tu práci, kterou jsem ti nabít. Pro kterou by ženský vraždili, čurá ti to dobře. Díky. Co umíš dalšího? A co ty, prosím tě, máš co oslavovat? Práci nemáš, chlapa nemáš. Náhodou už práci mám. Co to je? No, to tvoje nový působiště. Yeah. Ahoj, Sabi. Vypadám jako někdo, kdo by měl šéfovat časák o uječených fakanech. Děláš si prdel? A mohla bys zkusit třeba abstinovat. Všechno bude, mami. Hledáš chlast? Tak ten tu nemáme, nejsi v očku. Prdele.